Firma Ontario je jedna z mála, která se nebojí, že si Aušusem, nabízeným Aušusem, zkazí jméno. On taky není důvod. Samozřejmě se stane, že se některé výrobky nepovedou. A pokud to je jenom takováhle kosmetická vada, samozřejmě ten už je ošklivej teda, ale zcela funkční, takže není naprosto důvod ho nevzít a nejít s ním do lesa, protože za týden bude vypadat úplně stejně jako tenhle ten. Samozřejmě poškrábaný černění, tam i karta je špinavá, to se dá všechno řešit. Respektive u toho černění se to ani řešit nemusí. A maličko nedotažení broušení u zubů, to spraví přejetí párkrát brouskem nebo pilníčkem. Pouzdro s klipem a teklok.